V našich továrnách na ložiska Belgo se specializujeme na výrobu vysoce kvalitních ložisek přizpůsobených vašim potřebám v průmyslových aplikacích. Naším posláním je snížit vaše náklady na údržbu a nákup bez kompromisů v kvalitě. Ložiska Belgo, vyráběná v nejmodernějších zařízeních v Jižní Koreji a v našich pobočkách v EU, v České republice a Švýcarsku, splňují přísné normy ISO a DIN. Naše ložiska Belgo jsou určena pro různá odvětví, jako například ocelářský průmysl, jeřábnické práce, všeobecné strojírenství, offshore aplikace, textilní průmysl, zemědělství, offshore průmysl, balení, tisk, automobilový průmysl, těžební průmysl a tak dále. Díky strategickým polohám pro rychlejší dodávky s centrálou v Belgii a distribučními centry po celé Evropě, na Středním východě a v Asii zajišťujeme včasné dodávky a konkurenceschopné dodací lhůty pro všechny naše zákazníky. Naše ložiska Belgo testujeme, abychom zajistili splnění vysokých standardů poptávky našich zákazníků. Každý jednotlivý produkt, který vyrábíme nebo dodáváme, prochází před odesláním k dodání rozsáhlým testováním. Náš proces kontroly kvality je řízen specifickými pokyny a postupy stanovenými v příručce kvality společnosti, podpůrnými úrovněmi postupů a pracovními pokyny. Kontrola kvality. Testováním našich ložisek máme také příležitost urychlit naše výzkumné a vývojové úsilí a jako taková je používáme jako velmi účinný inženýrský nástroj. Úroveň prováděné kontroly závisí na typu produktu nebo služby a na dopadu na kvalitu konečných produktů a služeb poskytovaných našim zákazníkům. Existují postupy podrobně popisující kritéria pro určení způsobilosti továren, které zahrnují výběr, hodnocení a přehodnocení továren. Důležité materiály a produkty jsou pravidelně auditovány, aby se určila přiměřenost jejich systému kvality. Abychom zaručili naši efektivitu, továrny na ložiska Belgo přilákali, sestavili a vyvinuli následující. Nejmodernější vybavení, vyškolený a zkušený personál, interní vzdělávací program, manuály kvality, technické listy, výkresy. Náš zkušený tým je připraven splnit vaše očekávání ohledně kvality jak u standardních, tak i nestandardních typů ložisek, pro které náš tým techniků provádí následující testy. Testování hluku, testování přesnosti chodu, vibrační testy, kontrola materiálového složení, kontrola radiální vůle, kontrola kontaktního úhlu, kontrola mikrostruktury, kontrola rozměrů, kontrola tvrdosti, kontrola drsnosti a kruhovitosti, hodnocení povrchu, kontrola montážních otvorů. Proto se naše ložiska Belgo řídí revolučním inženýrstvím. Nabízíme řešení na míru pro speciální servisní potřeby našich zákazníků a možnosti balení, abychom splnili jejich přísné požadavky. Naším cílem je zajistit, aby vaše produkty byly zachovány a chráněny, abyste je nakonec obdrželi dle objednávky. Z tohoto hlediska nabízíme našim zákazníkům několik možností, jako například jednotlivá krabice. Ložiska jsou jednotlivě balena do plastových, fóliových nebo hnědých papírových sáčků a poté umístěna do jednotlivých krabic. Každou krabici označíme podle vašich požadavků. Balení v lahvičkách. Naše miniaturní ložiska balíme do průhledných plastových tap. Každá lahvička je uzavřená a obsahuje minimálně 10 ložisek a poté každou krabici označíme podle vašich požadavků. Průmyslové balení. Standardní ložiska balíme do rolí po 10 a více kusech pomocí polyetylénových sáčků. Každý hlavní karton označíme podle vašich požadavků. Balení na míru. Na vaše přání nabízíme řadu dalších možností balení. Naše produkty vyrábíme v Evropě s certifikací od obchodní komory v Belgii a poskytujeme roční záruku na kvalitu našich produktů. Naše strategie růstu spočívá v prodeji prostřednictvím místních distributorů a přímého prodeje a exportu našim zákazníkům. Naše hluboké odborné znalosti v oblasti průmyslových technologií v kombinaci se závazkem ke kvalitě a výkonu nám umožňují dodávat vynikající produkty za konkurenceschopné ceny s efektivními dodacími lhůtami. Ve společnosti Belgo Industry BU se zaměřujeme na to, abychom vaše provozy poháněli spolehlivými, cenově efektivními a pokročilými průmyslovými řešeními. Z našeho ústředí v Bruselu v Belgii pomáháme firmám s výběrem průmyslových produktů, které nejlépe vyhovují jejich potřebám. Díky našemu know-how a nasazení našich zkušených zaměstnanců se na nás můžete vždy spolehnout.